Čus lidi, vítám vás u dalšího videa, jak stáhnout, u dalšího tutoriálu a tohle bude, jak stáhnout prostě tady tuhle hru Ace of Spades. Nevím, jestli ji znáte, ale pokud se budete chtít stáhnout, tak tady máte tutoriál, to se tady tuhle stránku budete mít v popisku videa. A až si na tu stránku nejdete, tak klikněte toto. Tak. Potom kliknete na toto, nebo pokud nemáte Windows, tak si stáhnete toto, nebo máte něco jiného, třeba Linux, to je i pro Windows, AOS, Mac, prostě to je pro jinačí. To je prostě jinačí verze. A to je vlastně jenom pro 0.7.6. A to je blbý. No, je to jenom pro 0.76 a zároveň je to jenom třeba, když nemáte Windows, tak si musíte stáhnout tady toto. Když máte, až si to stáhnete, tak na to kliknete. Dáte ano, next, agree, install a finish. Vy tam budete mít možná nainstalovaný, vy tam budete mít na výběr vlastně by jenom tam budete mít zakřížkovaný, jenom se vám tam ukáže takovou 2 čtverečky, kde bude 0.75 a 0.76, tak si zakroužkujte obě dvě, abyste měli obě dvě verze, že obě dvě verze je lepší, je dobrý mít. A až to stáhnete, tak se vám stáhne prostě, to si nevšimněte, hrál World of Warcraft. Potom tady dáte si to prostě na plochu. Ano. Next. Se stáhnu trochu víckrát, ale to je jedno. Potom dáte play. Ono vám to najde semka na tu stránku a až si budete chtít něco zahrát, tak dajte playlist, play server list a tady si můžete vybrat, tady máte servery. Tady, když tam musím 0.75, tak je to ta stará verze, na 0.76 není moc, teda se divím, protože to právě na 0.76 to je zrovna ta lepší verze, nevím, proč to tam není. Všechno budete mít v popisku videa, ten server list a no prostě akorát tady tohle budete mít v popisku videa. To download the game, dám do popisku videa a potom můžete jít třeba sám na play server list. Takže pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like, případně odběr a čus.